Takže vítejte v našich televizních novinách. Právě jste si mohli všimnout, že nejsme ve studiu, protože jsme idioti a i při minus 50 stupních natáčíme venku. Dnes se podíváme s naší kolegyní, kterou jsem včera opíchala, ale to je vedlejší, kde dělá rozhovor s prezidentem. Fuj, on si prdnul? Fuj, to je ale prase. Takže teď prezident právě není k dispozici, protože dával rozhovor naší slovenské kolegyni, ale předvádí svůj neuvěřitelný beatbox. Pojďme se podívat. To bylo moc krásné, můžete to ještě zopakovat? Jasně. Ano, prezident je fakt úžasný. Konec. Takže vítejte v našich televizních novinách. Právě jsme Oh my god, I feel tonight good feel. Oh my god, bitch. Teď je konec.